samozřejmě hnedka tady dát všem vědět, že jsme venku. Mami, už jsem si koupila balónek, jsem šikovná holka, zelenej! Pomoc, pomozte mi, pomoc! Ne. Cože? Anetko? Anetko, kde jsi? Anetko, kde je moje dcera? Tak jo, šéfe, pachatel se k nám blíží, za chvilku uděláme záterasy. Jsme připraveni, aby jsme udělali policejní akci. Tak a teďka hezky vylez rukama nad hlavu. Nevymýšlej žádný hlouposti. Jsi připravený, Larry? Jasně, Gary, mám ho na mušce. Haha, takhle seš hodnej. Tak a teďka půjdeš pomaličku za náma a hezky se vzdáš a bude to celý bez problému. A pak budeš hezky do chládku. Šéfe, moje první akce a hnedka takhle úspěšná. Potřebujeme posily. Má automatickou zbraň a střílí po nás. Gary, jsi v pohodě? Já nevím, Larry, asi jsem to dostal. Počkat, asi zmizel, už tady není, super. Ale ne, koupil jsem to, opakuj, koupil jsem to. To snad ne, Gary, musím ho okamžitě dostat. Ne. Ale ne, puste mě, okamžitě mě puste. Ale ne, to není dobrý. Okamžitě potřebuji posily, mám tu raněnýho parťáka a pachatel má u sebe oběť. Přepínám. Asi si říkáte, proč už tu dávno nejsem a nezachraňuju celou situaci a hlavně celý Brookhaven. Protože toto je ještě předtím, než Jungles byl superhrdinou a hlavně ještě než Brookhaven nějakého superhrdinu měl. Takže bychom teďka měli trošku couvnout a podívat se trošku zpovzdálí. Ano, až semka se musíme přesunout, je to trošku dálka, ale tady to vlastně všechno začalo. Ne vlastně tady, ale spíš tam nahoře. Jo, přesně tady. Juhu, poslední billboard, a tohle brigaško je prostě luxusní. Konečně to mám za sebou, a máme padla, no super. No nic, tak ještě bych si mohl možná trošku zahrát na automatech. Jo, asi si říkáte, proč na sobě ještě nemám superhrdinské oblečení, protože jsem ještě nebyl superhrdina, tak jsem prostě nosil tohle tričko s kravičkou a adidasový bodky. Parádička. No nic, valím na ty automaty. Co kdyby si vzal skejta? Juhu! Ten Brookhaven prostě potřebuje už superhrdinu. Prostě jsem tady polepil všechny billboardy a stejně se žádný superhrdina nechytil. Já, no nic, jdu na ty automaty. Počkat, co se tam děje? Tyjo, policie v akci, parádička! To vypadá, ale ne, to mi nějaký šílený klaun. Co se to děje? To je asi nějaký přepadení nebo co? Pane, potřebuji povolení, abych střílel. Zbláznil se, všech mám v ruce dítě. Já vím, no dobře, budu ho mít aspoň na mušce. Cože, ten šílenec má dokonce u sebe dítě. Ne, teďka musí se objevit někdo, kdo by to celý zastavil. Někdo tuhle situaci prostě musí vyřešit. Škoda, že prostě Brookhaven nemá žádného superhrdinu. No nic, hodně štěstí, holka, za to jde. Já jdu na ty automaty. Jestli tady nebudu mít do 24 hodin vrtulník a milion robuxů, tak tu holku zastřelím. Fuha, to vypadá dost akčně, ale ne, musím to nějak vymyslet. Co když já mám být ten superhrdina? Jenže já prostě s těma parádkama však jsem totální pudink a rozteklej hlavně pudink a slaboučkej. Nezvednu ani skoro špejly, moje ruce jsou spíš špejle, ale nemůžu tam přece tu holku nechat. Když se mu nikdo nepostaví, ani policie nemůže, tak kdo asi? OK, musím se mu prostě postavit. Dobře, jdeme do toho. Přemýšlej, Junglesy, přece je nějaká situace, jak bych tohle mohl celý obelstít. Moment. Proč to nenapadlo rovnou? Co kdybych prostě šel po té vrchní silnici a tamhle bych prostě přeskočil na tu střechu? To by ho mohlo překvapit. OK, tak musím jenom rychle se dostat k té silnici. Jo, ještě jsem neměl speed mode, takže jsem prostě musel takhle běžet, tak jo. To byla fakt nuda, tak to. Dělej. Hlavně ať si mě nevšimne. Kde jsou ty posily? Já asi vystřelím, já už na to nemám. Ale ne. Má tu holčičku takhle u sebe. On je normálně úplně. Jak ji může takhle zbraní ohrožovat? Hlavně si mě nespíš všimnou, jestli si mě všimne, tak ji určitě bude chtít zastřelit. Tak jo, hlavně pomalu. Hlavně pomalu, ať si mě nevšimne. Jsem Batman. Co se tady děje? Tak a jsem tady. Jo, jdeme na to. Hejja. Cože? Však to je úplně velká džuzna. To mám jako přeskočit až tady? No nic, holka, zkusil jsem to, aspoň jsem to zkusil, ale měj se hezky, hodně štěstí, tak tohle ne, tohle přece nejsem pravý superhrdina. Ne, Jungle, si přece nemůžeš být takový pokakánek, musím to přeskočit, co to, no nic, druhý pokus.
Yes, mám to! Teď si nemůžu představit, že bych třeba z toho ještě skočil salto. To by bylo šílený! Tak jo, hlavně pomaličku. Tyjo, nesmím hlavně ohrozit tu malou holku. Co to? Haha, tak holčičko, a už seš v bezpečí, už se nemusíš vůbec bát. Jungles je teďka jako super hrdina. Jo, jo, netleskejte mi lidičky, zachránil jsem celou situaci, že jo, holka? ale ne, ježiši, já jsem ji omylem schodil. Neboj se, malička, už to tady dávám všechno do pořádku. Fuha, tak tohle bylo hustý. Je na čase to ukončit. Celý jsi mi to přerušil, ty smrdutej mývalé. Ale ne, nějaký mývalý v nebezpečí. Počkejte. Ne. Hlavně nestřílejte. Přece mě nechcete nějak. Ne. Zastav, nebo tě zastřelím. Ježišmarja, jenom jsem chtěl být hrdina. Jenom jsem si prostě hrál na superhrdinu. No tak pojď, jen si posluš. To nestačilo! Je na čase to ukončit! Jak je to možný? To by to nic neudělalo? Co to? On zachránil celou situaci, celou dobu jsem si myslel, že to zachráníme a on tohle? Takže Brookhaven má novýho superhrdinu! A nejsem to já. Příště se do toho radši nepleť a nech to na profíky! Fuh, tak to bylo hustý, ještě takový epický únik, paráda! Takže Brookhaven měl konečně novýho superhrdinu! Haha, obyvatele Brookhavenu, takže tohle je váš superhrdina, tahle máčka, no to teda nevím. Takže zítra přesně v 5 hodin ze mě uděláte majitele Brookhavenu a jestli ne, tak nejenom, že zlikviduju všechny, co se mi postaví do cesty, haha. To by bylo moc snadné, ale ještě k tomu odkrágluju tohle šaška. Jo, prostě to s tím skoncuju, haha. Obyvatele Brookhavenu, nedejte se, kašlete na mě, jsem jenom superhrdina. Co si počneme, mami. Jungle, zrovna si chystám do výzivky, ty mě takhle připadneš. Mami, musíme se stěhovat z Brookhavenu, nějaký šílenec přepadl Brookhaven a nemá ho kdo zastavit. V Brookhavenu není žádný superhrdina, kdo by se mu postavil. Jungle, zrovna si se vyvalil a mám se stěhovat. No to je do prdlečky, někdo s tím něco musí udělat. No právě, mami, ale kdo s tím co udělá, teď nemám žádnýho superhrdinu. Brookhaven nemá žádnýho superhrdinu, který by se mu mohl postavit. Počkat. Co kdyby se mu postavil já, mami? No ty tak, prosím tě, ty pokakánku, však jsi totální máčka, hele, běž si hrát Robloxy a neotravuj. Ne, počkat, takhle to přece nemůžu nechat, musím se mu postavit, musím si vyrobit svoje superhrdinské oblečení a postavit se mu. To bylo určitě tím, že jsem neměl žádný superhrdinské oblečení, takže teďka si udělám nějaký totálně super originální superhrdinské oblečení. To bylo dvakrát super, ale to nevadí, teďka se sebou udělám superhrdinu. OK, můj první prototyp superhrdinského obleku je ready. Teďka si tomu ňoubovi postavím, porazím ho. OK, nejprve zkusím letecký trysky. Já lítám, paráda, já dokonce lítám, super. Haha, Brookhavene, teďka se postavím zločinci, protože jsem Iron Woman, já jsem Iron Woman, já vůbec nekopíruju tohle, nový superhrdina Iron Woman. Počkat, co to, ne, nějak to blbne, proč to tak blbne, helikopter, tak tohle nevyšlo, to, ještě to asi bude chtít trošku poladit. Já si stále těm, kdo se pomáhá, protože budu dělat nějaký hladiny, místo toho, aby se zbalil a vypadne mi odsud. OK, pokus číslo 2, zkusím svůj laserový útok. Hanzia! Ale ne, já jsem si zapálil počítač, ježiši, tak tohle nevyšlo, zase to nevyšlo. Jungle, ty hňupe, já si s tebe snad pomáhnu, ježišomaria, musím to tady všechno uhasit. Že prej hledá se superhrdina. Superhrdina už se nehledá, protože já jsem novej superhrdina Brookhavenu, konečně to tady budu ochraňovat, haha. Takže nemocnice, super, to bych mohl trošku tady zlikvidovat. Počkat. Slyším, že se něco děje, je tu nějaký virvál, musím to zastavit, to je určitě ten zloduch a už chce napadnout Brookhaven. Honem. OK, letím. Stoj, ty lumpe. Cože? Ty? Co tu děláš? Já jsem tě přišel zastavit, jsem teď novej superhrdina. Co ty na to? Co já na to? No, asi tohle.
ty prašivej, mívalej, smradlavej, prašivej, já ti dám, já ti dám. Oh, to bylo nářez, to jsem totálně nabančeno. Ještě jsem měl tu svůj Iron Woman oblek a skoro se mi nic nestalo, jenom mám strašný modřiny. Jungle, ty hlupé, já jsem to trošku obstříkla. Mami, co děláš? Jungle, ještě to tady radši trošku prostříkávám, protože to tady zapálil. Mami, dostal jsem nabančeno, prostě. V Jungle už léž a nikam se nechystej. Mami, já jsem se chtěl tomu lumpovi postavit. Cože, proč to dělá, prosím tě? Hele, zůstaň, kde seš a nic nedělej. Mami, ale on mě řekl, že jsem smrdutej mýval. Cože? A kemžitě mě jste postrelili, mi mu dá pořádně přes hubu. Tak teda ne, teďka uvidí, co je Jungle se volám zač. Mami, ale ty jsi říkala, že mám být... Dělej. Mami, ale já mám ležet... Dělej, jdeme. Dobře, tak jo. Tak a teďka ti dám dokupy. Žádný takovýhle ruce špejle, budeš na sobě pracovat. Dobře, mami, dobře. A sundej to hnusné oblečení, já tě v tom nemůžu ani vidět. No a mami, co si mám asi oblíct, žádný super hrdinský oblečení nemám. Ach jo, počkej tady, za chvilku jsem zpátky. Ach, tak kde je ta máma? Už tady čekám věčnost. Už jsem tady, tady to máš, prosím tě, oblečit to, dělej. Co? No dělej. Okej, mami, díky moc, omluvně, hned jsem zpátky. Dělej, tak tohle, na tohle jsem zvědavej. Okej, originální superhrdina Jungles je konečně ready. Žádná Iron Woman, ale Jungles, který kouše. Tak tohle bude hustý. No vidíš, tak si dáme do práce, chlapečku. Tak Jungle, a jdeme na to. A mami, a co tady jako máme dělat s tím vozidlem? Jungle, prostě ho budeš vláčet před sebou, normálně ho budeš tlačit, ukáž svoji super sílu. Vždyť to nejde, mami, tlačím, co to ne... mami, já nemůžu, je to strašně těžký, s tím se nedá hnout s tím autem. Jungle, ty jsi pokakánek, normální pokakánek. Já už nemůžu, mami, znova? Dělej, tlač! Mami, já fakt nemůžu. Jungle, to si jdeš s randu, maky, prosím tě, dělej. Au, já už nemůžu. Dělej. Mami, už to posouvám. Jede to, já s tím autem opravdu hýbu. Paráda, juchu. Tak tohle je super. Juchu, Jungle, ty jsi to zvládl. Jo, mami, je to tam. Jo, já vím, teďka ještě tisíckrát. Ne, Jungle, teď tamhle ten tank. Co? To snad ne. Tak s tímhle určitě nehnu. Dělej, Jungle, dělej. Za chvilku tam přidáme rychlost. Mami, jak to myslíš? Já už víc fakt rychlejc nemůžu. Je to moje maximálka. Jungle, teď ti přidám, tak. Tohle bude těžký. Jestli už to bude těžký, ty jedna máčko. Dělej, zvedej, ty za chvíli musíš zvedat celou posilou, no, ale jenom 150 kg, dělej, makej. Mami, už se dostávám do formy. Já už nemůžu, já jsem fakt unavený. Stále to cvičí. Mami, co? Jak to myslíš? No takhle. Já už nemůžu, mami. Dělej, za chvilku začneme backflipama, musíš skákat ze své backflipy. Co? Jaký backflipy? Dělej a rychleji, to musí být totální rotace. Mami, už nemáme moc času se mu postavit. No vidíš, Jungle, chvíli hodin práce, jak vypadáš. Kluk jak klusk. Mami, já jsem jíval. No však já vím, tak ho budeš mlátit lumpa jednoho. Jo, mami, jdu mu dát na budku. No ty doskoky ještě budu muset trošku doladit. Jdeme zastavit toho lumpa. No vidím, že nikdo mě neuposlechl. No nic, super hrdino. Je na čase to skoncovat. Tak jo. Stop! Co? Kdo to byl? No přece já, ty lumpe. Konečně si to tady rozdáme na férovku. No dobře. Ale Batmanku, počkej tady. Tak jo, tohle je moje chvíle. Haha, tak jo, připrav se na souboj. S tímhle můžeš vystupovat takhle na cirkuse, ale ne přede mnou. No nic, je na čase to ukončit. Jak jsi to udělal? To já ne, ale Junglesova máma.
Junglesy, ty jsi to dokázal! Jsi nový superhrdina Brookhavenu a zasloužíš si to! Hele, víš co? Tady nech si moje vozidlo! Je to super batmanovský vozidlo! Co? Ty mi dáš klíčeho svého super vozidla? Jo, tady je! Super, takže já budu jezdit ještě luxusním vozidlem, díky moc! Dobře, neboj se, budu ochraňovat Brookhaven, jak to půjde, haha! Takže nový ochránce Brookhavenu Jungles, dokonce v tomhle fáru Batmobilu, počkat, jak se to ovládá, ježiš, to je krávě! No, jakoby, já myslím, že bude lepší, když budu chodit pěšky. Toto video je u konce, bráško, ale nemusíš být smutný, protože jestli se ti líbí série Junglesových příhod, tak tady máš celý playlist. Playlist se všemi videí Junglesových příhod. Tady je když tak nějaké random videjko a tady je můj druhý kanál, kde také natáčím Roblox a budu rád, když to budeš odebírat a sledovat další Robloxový videjka. Zatím se měj, bráško.